různých druhů a velikostí. A teď stojíme u něčeho, co nevím, co je. Co to je? Tohle je koncepce paludária, respektive kombinace amazonského akvária s takovým terénním amazonským pralesem. Aha, to znamená, že tady je nádrž, voda, ryby a nahoře ještě jako vám rostou různé epifity, které držíme ve velkém prostředí, tak jak je v tropickém pralese. Mhm. Tohle, když si dám do obyváku, protože já už teďka cítím tady takhle vlhkost, že jo, a teplo, možná je to i od našich světel, to já nevím. To přece v tom bytě musí nadělat paseku, ne? Neřekl bych paseku, protože dnes je spousta interiérů, které jsou naopak suché, takže tohle je přirozená vlhkost, která vám jde do toho interiéru a je žádoucí. Uh-huh. A jak ji tam docilujete? Z toho akvária vám jde voda přes ty vodopády, jde přes veškeré rostliny a padá potom zpátky přes filtraci do toho akvária. No a to, co vidím kolem, jako vypadá výborně ten polystyren. Není to polystyren, my jsme se snažili, aby to vypadalo co nejvíc přirozeně, takže jsou to skály, jsou to české barandovské skály, skopírované do silikonu a potom tady z nich vytvořen takovýto reliéf. Mm-hmm. Pojďme do vody, co tady máme za ryby? Je to amazonské akvárium, jsou tu sladkovodní trnuchy, které mají jedovatý zrn, obecně se jim říká rejnoci, a zároveň potom cichlidy, které také najdeme v různých amazonských přítocích. Uh-huh. A ta voda je sladká nebo slaná? Ta voda je sladká, je kyselá, je to voda jantarového zabarvení, které je typické pro přítok Rio Negro v Amazonce. No ale znamená, že tohle už je ještě větší zátěž na statiku domu, protože to musí vážit. Je to obdoba většího akvária. To nejtěžší na tom je samozřejmě ta voda, kde přepočítáme zhruba 1 kg na 1 litr vody. No a u tohohle teda technologie musí být sakra složitá. Máme tady vlastně automatický filtr, který je napojen na přívod a odpad vody, takže voda se nám mění automaticky. A zavlažování, osvětlení a všechno ostatní je zautomatizované. Jediné co, tak tyto rejnoci zatím nejsou příliš přivyklí na suché krmivo, takže je vhodné je krmit nějakými krevetami, grundlemi, co se dá dneska běžně sehnat v potravinářských krámech. Teď mi vysvětlete, proč jste mě od paludária přivedl sem. Jako jsem rád, že jsme si sedli, to je v pořádku, ale proč zrovna tohle? Tohle jsou velmi speciální akvária. Je to Brio akvaponie, kdy vidíte vedle akvária také rostliny, tak jako v paludáriu. Nicméně oni tady mají i svoji funkci. A to je to, že čistí vodu. Oni odebírají z té vody fosfor, dusičnany, a tím čistí vodu z akváriu a zároveň z toho krásně rostou. Takže jsou v podstatě použity jako takový biologický filtr. Co jsou to za rostliny? Můžete volit libovolně, může to být máta, můžou to být klidně rajčata, může to být čili paprika. To nejsou vodní rostliny. Nejsou to vodní rostliny, jsou to rostliny, které jako každá rostlina přijímají vodu nebo potřebují vodu pro svůj růst a tady mají dostatek a berou si tolik, kolik potřebují. Není to závislé na nějakém zalévání. Uh-huh. Vy jste říkal i rajčata? Můžou tam být i rajčata. Brio má i své osvětlení, takže je to osvětlení jak pro květ, tak pro plod, takže dokáže odplodit i jahoda nebo rajče. Takže já vlastně můžu mít rajčata z akvária. Přesně tak. Zkuste jakoby člověku, který úplně nerozumí ty věci, popsat, jak to funguje. To je nějak propojený. V podstatě logicky. Je to tak, že ta voda z akvária vám putuje přes filtraci do tohoto truhlíku, ve kterém vzlíná postupně nahoru a zase zpátky dolů přetýká do akvária. Tím, jak zavlhčuje tuhle část, tak si rostliny odebírají jak živiny, tak i tu samotnou vodu a tu čistí a ta se pak vrací zpátky do té nádrže. Takže vlastně ty rostliny využívají hnojivo od ryb. Přesně tak. Hodně se mi to líbí, navíc já bych spíš teda něco menšího, tohle mi vyhovuje. Přesto se zeptám, může tohle fungovat jako ve velkým? Víte, že bych pěstoval rajčata jako... Ono to v podstatě i u nás takhle vzniklo. Ve světě, v Americe, v Singapuru jsou i velké farmy, kde se chovají průmyslové ryby, pstruzy do kombinace s komerční zeleninou. Tak vám vznikne zelenina z akvaponické farmy.
Takže si můžeme pěstovat rajčata v akváriu. Akváriím se dneska samozřejmě ještě budeme věnovat. Teď se podívejte, co jiného vás v dnešním díle ještě čeká. Dnes ještě uvidíte. Aby váš domov vonil čistotou, nemusíte uklízet jen s pomocí chemie. Z několika surovin si můžete připravit vlastní úklidové prostředky. Představíme vám 3 recepty. Především starší psy ohrožuje mnoho nemocí. Zabrat dostávají jejich klouby a nejen psí seniory trápí dentální onemocnění. Poradíme vám, jak chorobám předcházet i jak je léčit. Milujete sladké a stále častěji váháte, jestli si upéct dobrou buchtu k nedělnímu kafíčku, anebo poslechnout váhu, která před sladkým jednoznačně varuje? A co takhle mlsat zdravě? Připravíme si 2 moučníky s fazolí. A na závěr si představíme japonská akvária.